Silnou, sebevědomou a čitelnou. Takovou chce TOP 09. Strana, které se daří prosazovat vlastní hodnoty a program, ochrana přírodních zdrojů, přijetí eura, moderní vzdělávání, podpora aktivních lidí v podnikání, obrana právního státu a zodpovědné hospodaření. Je na čase, aby se nová generace politiků, která má k sobě blízko, sedla k jednomu stolu a konečně se domluvili. Chci důstojnou spolupráci s partnery, ze které vzejdou posílené demokratické strany a tím i celá společnost. Pokud získám důvěru mých kolegů a stanu se předsedkyní TOP 09, jsem připravena se s novým týmem pustit do práce a dovést TOP 09 do vlády. Máme a musíme mít velké cíle a já vím, že společně to dokážeme.